Homiko, zdravím vás, Maky to a vítám našeho dalšího již 6. dílu, tuším, že ze hry Mafie 2, z našeho datadisku, teda ještě ne, zrada Jimmyho, jak tady vidíte. A teď až jsem si vzpomněl vlastně, teď, fakt už říkám upřímně, že teď jsem si vzpomněl, že nějaký fanoušek někdo mi psal pod jedno video, pod jeden díl, tuším, že buď druhý nebo první mi psal, nebo po třetí, teď se nejsem jistý. Ať zvýším hlasitost těch dialogů, jak tam mluví, tak já to teda zvýším na těch 40%, a doufám, že to bude dobré, když tak, kdyby nebylo, tak se omlouvám. A rovnou už asi půjdeme teda na hraní a vyhrneme se na to. Ok, takže upřímně se nepamatuju, co jsme dělali minulý díl, ale koukám, že nemáme moc životů, tak se musíme napapat. Máme si sendvičík. A dáme si i pivíčko rovnou, když už jsme u toho. Why not? Dáme si, kolik si dáme? Dvě pivíčka, to je tak akorát. A tam jsou jenom tři, ale no tak si dáme tři. To nikoho nezabije. Teda doufám, že to nikoho nezabije venku. A jsem takový, tady pustím vodu. Ne, zpátky. Otevřu okno, jedno okno, a otevřu druhé okno, ale no tak, říkám otevřu druhé okno, tak, tady otevřu taky okýnka, otevři okno, tady si otevřu dveře, pustím vodu, spláchnu záchod a jdeme ven, zavřeme za sebou, protože nemáme doma černochy, of course, takže půjdeme a v tomto díle asi... Jakože bych si chtěl asi možná udělat nějakou tu misi. Možná. Asi uvidíme. Uvidíme, no. Jo, a radili jste mi. Já sice o tom upřímně vím, ale radili jste mi pod jeden díl, nebo jeden fanoušek mi radil pod jeden díl, že se dá vlastně, že se dají vydělávat peníze i tím, že můžeme prodávat auta tomu Bruskymu, nebo jo, Bruskymu. Na to jeho vrakoviště, že za jedno auto máme asi nějakých 500, nebo tak nějak takhle. Čekat, a já udělám jednu věc, já rovnou zvýšíme efekty. Tak, doufám, že mě bude dobře slyšet i přes tohle. Tak, a já si tady ukradnu auto, i přesto, že tam je policejní auto a tam je normální policajt. Jsem rebel. Doufám, že to neviděli. Heh, oni to vážně asi neviděli. Nice, ok. Tak jo. Takže jedeme. A pojedem teda, jsem chtěl říct spíše. K tomu Bruskymu si vydělat nějaký ty peníze, máme 4831 dolarů celých, nebo takhle, a 75 centů, tak. Jak jsem říkal v několika dílech, že bych si mohl zvýšit ty hardwareové nároky, ale nezvýšil jsem si je, protože mi to přijde zbytečné, že teď už ta grafika je prostě dobrá a nechci přece jen, aby se mi to sekalo, i když by vážně nemělo, ale to je jedno, prostě se to zvyšovat nebudu. Ty krás! Moc hezky. No, takže to by bylo k tomuto a ten Brusk je někde na druhé straně. No, tak tady to auto trošičku rozkalíme a teď asi trošičku nabouráme, nebo taky ne, nebo taky jo. Jo, dá se vykrást ten burger? Jsem nikdy neskoušel. Dokážu dělat celý den. Jo, to když takhle pojedeme rovnou k Ruskému. Dá se vykrást, nebo ne? Má tady kasu? Tyšlo, že by tady měla mít kasu. Baví vás to, protože... 50 dolarů, děkuju. Tak to jsem to vyhrál, tady mám ani na opravu auta, jo. Takže teď musíme jet tam. Jo, tam a... Nějak se tam dostaneme snad. Že já znám možná lepší cestu, no to je jedno. Prostě pojedem nějak. A uvidíme, jak se nám bude dařit a co se bude dát dělat. Já doufám, že mi někdo do tohoto dílu nezavolá nebo nenapíše, protože mám... Protože jsem měl rozepsaný jeden chat. A odešel jsem bez rozloučení upřímně, takže doufám, že mi nikdo nezavolá nebo nenapíše. A vůbec nevím, co ten dotyčný, nebo ta dotyčná, to nebudu říkat, chtěl. A. Takže... Uvidíme, no. Jo, takže...
Jo, jedu dobře, tady už to znám, tady už to znám. Takový ten jakový polostrůvek nebo ostrůvek. Já! No i když já jsem tam vlastně neměl co dělat, no to je pravda. OK, nechám vás být na této variantě. Dobře. Tak se vyberte, víš co, jako. Rozumím. Docela náladový, tak vám to řeknu. Tak, a možná bych mu mohl prodat toto auto. To, co teď řídím, protože to je krásné auto a možná bychom za ně mohli mít slušný výdělek. No, tak, ale v první řadě okradneme tady frajíra. Teda možná, jestli to bude cítit, ne, jdu sem. Ne, že se nejvíc baví, ty kráso. Dobré, ale, dobrý dědula. Jestli měl by jít tohle, já. Vždycky, když mi dá ránu, teda pokouší se mi dát ránu, já se bráním a já mu dám potom ránu takhle. To je vždycky nejvíc baví. Tak, teď ho dodělám. Ty kráso, dobrý děda. To se musí nechat. Tak, ty kráso, tam jsou teď policajti, ale. Zdráme. Myslíte, že si to nějakým způsobem všimli nebo něco takovýho? No, maybe ne. Ha, nevšimli, to jsou idioti. No, tak ještě byl, když jsem byl tam za pultem a potom jsem vlastně jenom vzal ty peníze a rychle jsem zdrhnul, to je docela nenápadné. Takhle rychle zdrhat. Yeah. Jak ty dělám dojem i sám na sebe. Když tam jde vlastně někdo věc, je tam jiná cesta? Není tam jiná cesta, takže musím sem. Tak se to dělá. To přesně, tak se to dělá, no, to jsem chtěl říct. Ale počkej, já zase jdu s takovou cestou. A když vlastně ne, tady to vlastně můžu takhle zabočit, no jasný. Kolik mi vlastně dal ten v tom obchodě? Nevíte? To dokážu dělat celý den. Že jo, viď, já taky no. Já vím, co mám dělat, nebojte se. Zase takový amatér nejsem. Vždycky mě baví toto, že to rychle zmáčknu a kouknu se to auto, jestli tam je. Jestli to není náhodou chyba hry. Ale je tam, vždycky tam je, no. OK, 427, schválně, tak to je to samé auto. Tak ono bylo trošičku zničené, tak by mě zajímalo, jestli na tom nějakým způsobem aspoň trošku záleží. Takže 427. Jsem si to budu platovat. Tak, 427, OK. Tak pojď. To straně vůbec zničené, to je jenom růžová barva, ale tak... To by brusky nemuselo řešit, ne přece. Je tam? Je tam. Nezáleží na tom, jestli je zničené. Aha, tak jo, takže já mu tam můžu přinést nějaký vrak, nebo přivést nějaký vrak, třeba tenhle stan, to je moc hezký vrak, no. A jako říct mu, jo, to auto je v pohodě, to mi dáš kolik mi dáš, tak 500? Nebo víc. To je už jenom na tebe, brusky. No, každopádně, tady koukám, že není žádné auto, takže musím běžet. Oh, fuck man. Jo. Cože, ty do mě budeš matit? Ne, samozřejmě jako Jimmy, mu bych nic neudělal, ten ne. To je v pohodě. Jsem na bubám. Upřímně, jsem rád za ohlasy na minulé díly, nebo na ty prostě začáteční díly a celkově na ty díly prostě z této hry jsem rád za ohlasy, protože ty ohlasy, co jsem zatím četl, tak byly vážně dobré. A za to jsem velice rád, já rád nahrávám hry, které baví hlavně vás, protože jinak bych je samozřejmě nenahrával, kdyby vás nějaká série třeba nebavila, tak bych to nenahrával logicky. Abyste nekoukali na něco, co vám je třeba nějakým způsobem třeba nepříjemné, nebo já nevím, jak to říci. No prostě jsem rád, že se vám tato série líbí, to samé série GTA San Andreas, to je taky docela úspěšná série. U mě. A jsem za to velice rád, no, to je nějaký. A to vypadalo jako nějaký mafiánský auto, víš co. Držubu. Vůbec nevím, nedokážu si ani představit, nemá nic takového, jak to z toho auto rychle může počkat. Každopádně určitě nepojede rychlejš. Než nějaké tohle z toho auto sportovní, co tady je. Stejně jak svině, mi přijde. Ale jenom malinko, to je jenom přiměřeně, víte co, prostě to.
Jako to se ani nedá říct, že jsem svině, víš co, to jako, to nejde prostě. Tak. Publiky pitomí. Tak, a jedeme. Nevím kam, ale jedeme. Tak. Je to samé auto, fajné. A jedeme někam, třeba doleva jedeme. Ty kraso! V pohodě. Prásledujeme pachatele nehody. Žuhu. Rozumím. Jak se ta kapota vcucla do té země? Jak rychle jde jedoucí auto? Teď jedu 60 na dálnici, to vám přijde rychle jedoucí. Jestli to není normální? Úplně normální, kámo, jet spíš 160 na dálnici, jako co to je? Možná na tu dobu, OK, to nic neřeknu, ale... What the fuck? Ty časy srdce mění. Docela rapidně. No, každopádně je to zatím v pohodě. Teď nás zase chytnou za rychlý věci. Ne? Dobře. Ty krása, ne. Já chci dát aspoň 500 bodů. Když už nic jiného. Dobrý. Já jsem chtěl narást těch 500 bodů. Jo, super. A už vždycky mě nejvíc baví nalákat ty auta, jakoby, aby jeli na ty svodidla a takhle je pak hodit dolů. Ou, danánku. Teď jsem se zranil i já. To nevím vůbec, jak to, že nespadnu. Když teoreticky měl spadnout. No, to je jedno. Teď už. Tak se ukáž, musíme je tam trošičku nalákat. Takhle. Ne! Ne, ne! No teda, ty jsi kretén. Ty si mám zničíš auto a ještě říkáš no teda. OK. Dobré, parkourista docela, si myslím jako. A to auto není skoro vůbec ničené, ale já chci tohle, protože to je rychlejší. Tohle je rychlejší. Tak, a jdeme. Teda ještě ne, ale teď to musíme vypáčit. Tak. Teď můžeme jet. Doufám, že teď nesijeme toto auto. Tak schválně. No, skoro. Tak, počkat. Dobrý, nic to neudělal s tímhle autem. Vypadá to, že ne. Tak. Necháme jim tam bránu. A my si jedeme po svých. No dobře, tam to auto nechci. Sice vypadá, že je rychlejší, ale opravdu to je druhé nejrychlejší auto ze hry. Což mě docela hodně překvapilo, protože vypadá, že je docela těžký a vypadá, že je takový, jako že nebude moc rychlý, no, ale ono je to tak. Jo, super. A tady máme gun shop. To si určitě zařádíme. Tak jeden ty můj řádidlo. Ty moje řádidlo malý. Tak pojďte dál a proč je za problém? Co je za problém? Slovák nebo co? Nejseš to, to je česká hra, ne slovenská. Že to je vlastně americko-česká hra, nebo jak to říct. Ne? Myslím, že jo, ale že to je tak. Že to je na půl s Američan, nebo nedá se to říct na půl, protože idioti Češi prostě tuto hru prodali pak Američanům po vytvoření. A prostě to mohla být tak úžasná hra, když by byla jenom česká, víš co. Prostě oni si jenom chtěli vydělat, museli to prostě prodávat. Uhni! Ty debile. Kdybych nebyl tak dobrý v té jízdě, tak prostě bych tě už dávno zajel. Musíš mít rychlý reflexy. Dobrý. To nevím, jestli jsem udělal dobře, že jsem se vyhnul tomu nákladňáku, anebo jestli jsem měl radši do něj nabourat. Co to bylo? To bylo nějaká neříkající oka. To bylo prý klaxon, no. Nebo aspoň to měl být. Rádo prý klaxon. Sakra, to je rychle. OK, my jedeme kam? Nevím kam. No, brkář, prostě jedeme. Jedeme do tunelu. To je taky dobré. Ty krása. Jsem dobrý. No ani moc ne, jako. Uni! Trotle! Tak. Já jsem chvilku v protisměru, ale to v téhle hře vůbec nevadí. Je! A teď mi pachatele nehody nedáte, co? V pohodě.
Jo. Tak jsi v pohodě, tak jsi Drift King. Dobře řečeno. Uhni! Hodný. Sakra, to je rychlá. Jo, super. Sakra, tak nic. TF. Co to je TF? Co by to mohlo být? Tata fucking. Ne, to určitě ne. I když mohlo. Mohlo by to tak být. Ne, nemohlo určitě. Ty debile. Dokážu dělat celý den. Ty krása. Neskypuj. Ty hajzle. Ty zde nás nabourá, my do tebe, ale to je jedno. Ty hajzle. Nabouráme do taxíku, ta nabourá do zdi. Tím se úplně zničí a je to v pohodě. Tak, co to pak tady máme? Nic. Pecka. Tohle auto není zničené, ale jo, je. Tamto, myslím to vzadu, tohle to. Jakoby tohle. Tohle, to za ním, to hnědý. Oboj, no, hnědý. Prostě jedeme. Jdeme, ale asi si dáme misi, ne? Mohli bychom. Takhle hezky projedeme, dobře. Tak. Mě zajímalo, co to bude za misi. Jestli to bude nějaká těžká misi, tak se na to vykašlu, ale... Tak, to bude za misi. Nazdar Jimmy, tady se jo. Hele, říkali jsme si s pár chlapama. Jo, že třeba přistihnout křídílka Elrovi Taslemu a jeho bandě, ti bombeři fakt začínají být otravní. Ta se vybírá na Sand Island výpalný, měli bychom jeho klientům naznačit, že si nevybrali dobře, jestli mi rozumíš. Stav se tam a zahraj se na Vandala, 3 obchody by měly stačit. Děláš si srandu? No, tak to bude masakr. 3 obchody? Jsi blázen? Jaký to jsou obchody? Jo, ty jsou tady hned. Aha. Já myslím, že budu někde daleko, že si aspoň budu moct, víš se třeba skočit k tomu, jak se jmenuje. No, ono to je ještě na část, jo. Úžasný. Co to je za obchod, kámo? To je nějaký bar normálně. No, dobrý. Baru, ty vole, radši. No, to je. Stačí? Jaký má portarik? Buď ticho, je to snad tvůj obchod. Není, tak držu. Podezřelý je asi 1,80 m, vysoký, průměrné pozdory. No, problém s fízama, tě. Kvůli nějakému debilnímu něco nabil. Tak, lepší. To je něco jiného, ta zbranička. My nemáme ani výbušný zbraně. Oh, fuck yeah. Tak. Když to musí stačit tohle. To se ne, no dobře. Já už nevím, co po mně chtějí, jako. Chceš, aby tě s tím viděl policajt? Schovej to! Drž hůl. Mě už s tím viděli policajti, ale to je jedno. Něco tady je? Aha, to jsou záchody. A co je tady? Kuchyň, ne? Aha. Ale dej mi. Díky. Ježiš, to je extrémně opatrný, je povoleno použít automatické zbraně. Já si srandu, on se ještě napije. Tak já už nevím, co po mně chtěj. Teď už jsem to dostatečně rozstřílel. Jo. Teď mám dost velký problém s policajtama, sakra. Pojďte. Tak. Kašlo na ně. Prostě se s tě nebudu štvát. Ty krása. Oni taky asi ne. Já nemám žádný automatický zbraně. To je fakt pecička. Ach jo. Co mám ještě dělat? Když to musí stačit tohleto. Ach jo, ježiši, odkáč. A tamhle. Ty půjdeš k soudu, hajzla. Ty se do toho pleteš, když to není ani ta věc. Už tam něco po mně chtějí, ale fakt že ne.
Tak jo. Cože? Takový rychle nabíječ, kámo. Tak rozstřelíme jí záchůdek. Dveře taky, všechno rozstřílíme. No jasně, tohle taky můžeme. Jak už to skoro mám? Ježíš, táhněte někam. Tak. Ha? To bylo hezky. Ukrál jsem burger? Tak bože. To je primitivní hra. Proto jich hraju, přesně tak. A nahrávám. Ano, to je přesně ten důvod. Já už fakt nevím, co mám dělat. Ale brokovnice, to se hodí. Dělej, nabij si ji, tak. Ach jo, tak co, ale co mám sakra dělat? Dobře. Vezmu si moje auto. To už se dá se nějak zrušit? To se dá nějak zrušit? Podezřelý je asi 1,80 m vysoký, průměrné postavy. Tak kdy jsem se tam poslal? Dobře, jak mě zabijte. Teď vám to dovoluju. Tak klidně vystoupím. Tak. Můžete mě tady hezky postřívat. Ale policajti už to ne. Tak, hodně. OK. A tuhle misi si vezmeme. Já vím, že se to nepodařilo. Větší kalibry. Takže. Nastoupit. A to nebylo asi auto. Moje auto, co? To je jedno. Takže musíme tam. Nebojte se, vím, co dělá. Tak jo. Za tenhle díl jsme udělali úplně nic. Jen tak si jezdíme, nic neděláme. Krademe v obchody. Teda vykrádáme obchody, takhle to správně. Možná tady si bych se mohl... No jasný, pecička. Kolik máme? 7000, kde jsem to vzal? No ale když furt vykrádám. Tak. To je za problém. Sám je přebíjím. Dělej, pojď. Dej mi to a nekecej. Tak. Tak. Dobré. Co je za problém? Tak, v pohodě. Pecičky, tak vykrást kasu, děkuji ti, jsi žádnej. Ne, oni si mě vůbec nevšimli, že zdrám z toho obchodu. Kam jedou? No, já si myslím. Psychopati, tyjo. Jedou úplně někam jinam, než jsem já, víš co. To je jedno. Tak jo. No, doufám, že se nám tato mise už podaří po druhé. Na podruhé teda takhle, já jsem to zdal. Na poprvé, to jste samozřejmě poznali, asi doufám teda. Protože jsme neměli správné zbraně na to. Píš munice do těch zbraní na to, no. To mě docela mrzí, ale tak co se dá dělat. Teď už to je nějak jedno. OK. Už tam skoro jsme, ne? No, tak dá se to tak říct. Už tam za chvilku budem. Už tam budem. Už tam bude. Oh fuck. Hezky pěkně, ale docela je. Docela hezky jedu si myslím. Až na ty debilní police jde. Tak jedeme. Ne, v pohodě. Klidko. Bude dobré. Tak jo. Tady to musíme. Uběct. Takhle tudy, tak, hezky pěkně, tak. Ježiš, malko to. Tak, tady zaparkujeme. Kdo je tam? Tady Jimmy. Fajn, tak pojď dovnitř. No, tak jdu. OK. Zdravím. Tak co, chceš něco pořádného, nebo ti stačí pistole? No vůbec, že chci něco pořádného. Jak říkala moje máma, nábojů nikdy nemůžeš mít moc. Tak, granáty. Tady máš, hlavně se nestřel do nohy. Neboj. Tak, děkuji ti. Pořád máme docela hodně peněz. Ale z tebe bude brzo můj nejlepší zákaz. Jak brzo, já už jsem tvůj nejlepší kámoš. Nebo ne. Ne, tak to. To jsem třeba vtip.
No, každopádně my jedeme doleva. Protože chci ještě navštívit tady obchod s normálními zbraněmi. Protože jsme si koupili jako mafiánský oblek normálně. A férovku. Kašlo na to, já to prostě takhle objedu, víš se, takhle tam driftnu. Tak. Jsem si hezky teda zaparkoval. Dobré. Chcete zbraň nebo jen pár krabiček nábojů? Buď ticho, chce náboje a tebe zabít. Jak vám můžu pomoct? Můžu tě zabít? Tak mi pomůžeš totiž nejvíc. Takhle tě to řeknu. Nebudu na tebe. Nebudu chodit kolem horké kaše a řeknu ti to na rovinu. Prostě ti chci zabít, tak. A teď jdeme ještě do toho obchodu s oblečením. Kolik máme? Skoro 8000, to je fajn. Tak, obchod s oblečením. Tak. Čekej, tyjo. Určitě zjistíte, že se kvalita za takové peníze vyplatí. No vůbec, že máte úplně tady hrozný věci. Obyčejný plášť. No tak si koupíme ten vlastně plášť. Pro vás jen to nejlepší. Buď ticho. Ti chci zabít, to tě nedošlo. Ne, slevu nedostanete. Proč schovejte ne? To. A či dám slevu nedostanu. Na vašem místě bych i s tou zbraní vypadla. Teď já už padám pryč, víš co. Jenom jsem tě chtěl okrást. Hezky pěkně, máme 8035 dolarů, celých 75 centů. Jasně, celých 75 centů, ano. Přesně to jsem chtěl na mysli říct. Dneska nemůžu mluvit, dneska... Hej, nejde to. Tak jedu. Šipkoma. Tak. To se pozná. Jedu sem. Tak se to dělá. Kvá. Někdy dělám dojem i sám na sebe. No, tak jedu minutu, to je úplně jedno kudy. Stejně to se to nějak neskrátí ani neprodlužím, zavře se tak hodně. Ty jdou, nesmí tam jít žádný auta a bacha. Děkuji ti. Pěkně. Dokážu dělat celý den. Jo. Tě chci vidět, kámo, docela jako. Jestli bys dokázal celý den takhle skákat, tak idiot. Yeah! Co dělá? Možná počkat. Teď mě něco napadlo, omlouvám se. Yeah. Tak. Tak, hezky pěkně. Tak a dělej je? Rychle. Jak můžu pomoct? Potřebuji si toto vytunit, víš co, takhle. Vyber si barvu, jakou chceš. Tak, přemlávání. Tohle. Žení značky. Nový značky? No, takhle stačí normálně, víš co. Teď se s tě nebudu štvát, nebudu tam dávat majky. Tak, a jdeme. Majsa. Mám 6000. Co už je 5300, tak nic. Tak jsme utratili 2070 a to si myslím, že nějak nevadí. Stojí to za to, doufám teda. Stojí to za to. Počkáme, než projede, tak... Pohodně, zvládli jsme to. Doufám, že tady nebude žádná prudká zatáčka, tyjo, to dostou trasu, si moc nepamatuju, ale... děkuji. Teď jsem se opravil. To je žádný. Musím zrovna stát tam. Tam musel stát zrovna tam, tohle jsem si chtěl říct. Nevadí. Sakra, to je rychle. Je to rychlý, no. Je to v pohodě, víš co, tak ti to řeknu. Jako dá se to, ale žádná sláva. Bohužel, je to nic. Tak. Švanko, tak. Hodný, v klidu. Tak. Potvrzuju. Tak, dobré. V pohodičce. Zvládáme. Tak. Jo. Tak. V pohodě. Tady si trošku zaparkujeme takhle. Ježiš, manko, to je. Aha, dobře. Jsem chtěl něco udělat, ale to nevadí. Tady se stal nějaký policejní, nějaký čin. No tady co udělal. Tak, v pohodě. Musím si přebít všechny zbraně. Tak. Jasný, tak. To je přebitý. Tak, teď trojka. Tak, ne, trojka. To se nejde víc, jo. Fajn. Čtyřka, tak čtyřka. Cože? Já?
Co jsem já udělal? Co jsem já sakra udělal? Teď já jsem tam jenom stál. Co jsou hajzlové? Já jsem normálně jenom stál, víš, co mě začnou honit. Co to je? Jako kdyby to bylo... Kdyby to bylo trošičku něco v jiném slova smyslu, ale... Tak fajn, ale takhle, takhle ten, to máme, nemáme přebité. To nemáme přebité, samozřejmě já jsem věděl, to zapomněl jsem si prostě to přebít předtím. Jasný, chápu, dobrý, v pohodě. Tak. Fuh, no tak uvidíme, jak se nám bude dařit, no teď. Takhle moc ne, spíš takhle ti to řeknu, víš co. Tak počkej, ale já zaparkuju o kousek dál. Protože oni přijedou pak ty policajti a já si takhle zničím auto, přesně tak. Tak, dobré. V pohodě. Frajer. Nazdar. Ty kráso. Buďte ticho. Jen tak dál rozmaťo tady, ještě jsem ani do toho nestřelil, ale v pohodě. Tak. Začínáme pistolkou, končíme samopalem. Kde jsou? Mě střelí takhle? To dá? Tak, takhle, takhle, tak, tak, už to dá, ne. To někde, tam dva. Počkej, extrémně ohrožený, je povoleno použít automatické zbraně. Tak. Hezky pěkně. A, udělám jednu věc. Myslíte, že to půjde? No, doufám to. Děkuji. Tak se mi to líbí. Ty kráso. Už je hardcore docela. Tak. Hej, co tam dělá ten gran... Ne! A, v pohodě. Ty to bylo. Pokecáme na stanici, no tak to vůbec na stanici nejdu, kámo. Ne, prosím. Tak. V pohodě, v klidu. Tak, dobré, dobré, v pohodě. Sakra, ono to nejde vůbec zničit, ale co to je tohle? Tak musíme ještě dozadu, že tam jsou vlastně ještě ty. To jsem úplně zapomněl. Záchodky. Záchodky musíme taky rozstřílet, hezky pěkně. Tak, dveře taky. Ty krásu, to už jsou docela dost rozstřílený, ale já tady vlastně padaly ty granáty. To jsem si teď vzpomněl. Znič vše, co můžeš. Snažím se, ty debila. Dělej tak. Tak. Ne. Jej, danánku. To byl takový reflex. Jak to znáte. Tak. Nikam na stanici nejdu, už to říkám po několikátý. Tak. Sakra. Tak, jedeme na další. Asi 1,80 m vysoký, průměrné postavy. Ještě nejsou tak daleko, ty. Já nebych se asi zbláznil. Tak, pojď, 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 ne, nesmí začít. V pohodě. Dobré. V pohodě. Uhněte, uhněte. No, dobrý, maj mě. Nemaj. Nemaj. Dobré. Sakra, tyhle mě mají, ale. Že tady musím zastavit. Tak, takhle, takhle to trošičku odběrem. Dobrý. To jsem trošku nezvlád. Dobře, jak zastavíme tady, no. Tak ten obchod je potom na konci ulice, takže tam dojdu. Když tak.
Když nevím, ono to vždycky chce potom, aby jsem se vrátil do bezpečné zóny, takže uvidíme, jak se to tam potom vrátíme. Podezřelý asi 1,80 m vysoký. Proč musel chcípnout? To je další tenhle stan? Nemůžete se zbraní, zmizte! Vždyť jsem jí střelil do břicha. Tak. Dobré, v pohodě, v klídku. Jen tak dál. Tak. Hele, nech to. Já jsem tady začal ničit ten obchod, takže vy se nezačínejte. Já skoro nemám náboje, to je moc hezká. To nechci. Tak. Tak, nejdřív máme ty, jakoby ty trojkový zbraně, nebo já nevím, jak to říct, prostě ty, který jsou na trojce a pak... pak uvidíme, co se bude dál dělat, no. Já vím, v pohodě. Já jsem dobrý, prostě. Tak. Jedu s jiným, ale autem. Jedu s tím dva. Podezřelý je asi 1,80 m. Já jsem věděl, že mě poznám. No, ono je to vlastně na konci ulice. No to nevadí, nobody cares. Jedeme. Tak. No to je tenhle. Teď ten je po činu. Sakra. On si mrtvej, kámo. Tak, ještě nějaká trojka, yes. Počkej, tak já se vem už čtyrku. To je všechno? OK, no dobře, to není OK. Tak. Tak, dělej, vem si munici, tak. Tak, tady jsou ještě nějaký tyhle stěhy, vole. V pohodě, jsme si toho auto klidně, to je úplně jedno, dělej, ale makej. Už to máme ani tolik času, sakra. No, jsme na půlce. Podezřelý je asi 1,80 m, vysoký, průměrné postavy. Tak jdem. Tak, pojď. Jdeme, rychle. Musíme se tam rychle dostat. No, to jsme si nemohli vzít pomalejší auto, ty jo. Říkám, musíme se tam rychle dostat. Já se vezmu toho stavu to. Oh fuck, policajti. Ne, nemusím se jich zbavit, že ne. Oh, v pohodě. Pokračoval, Dčko, to je mi úplně jedno. Hlavně, že už to mám. Tak, ale vezmeme si jiný auto. Nebo, počkat, teď jsem si to vlastně uložil, ale víte co? Já už bych tady tento díl ukončil, pomalu, ale jistě. Doufám, že tento díl se vám líbil, kolik jsme dostali. Dobrý, děkuju. Doufám, že se vám tento díl líbil. Máme nakonec nějaký auto? Nemáme. Už to říkám po třetí. Doufám, že se vám tento díl líbil, pokud to ne, tak ohodnete lajčinkem. A pokud byste chtěli být informováni jen tak náhodou o dalších videích, tak dejte odběr na subík a budu se vás těšit u dalšího videjka, ať už z Mafie, nebo to je úplně jedno z čeho. A já doufám teda, že vám nevadí, že prostě v tomto díle jsme skoro nic neudělali, že jsem tu misi jednou přerušil sám od sebe, že jsem potřeboval zbraně a takovýhle. To doufám, že vám nevadí, ale každopádně musíme si na další misi pro jistotu koupit také zbraně. Ještě jakoby jednou, když to řeknu hodně blbě, protože... Je asi 1,80 m, vysoký, průměrné postavy. To si děláte srandu, ne? Ach jo. No prostě si musíme koupit zbraně, abychom, když tak na další misi, kdyby jsme je potřebovali, tak bychom to nějak zmákli, aby jsme ji nemuseli opakovat. OK, takže já už jsem skoro doma. Každopádně teď mě honí policajti, takže doufám, že to nějak zmáknu. Doufám, že to nebudou nějaký faily zase. Ne, v pohodě. OK. Doufám, že tady nebudou ty policajti. Doufám, prosím. Yes, nejsou tady zatím dobré.
Tak tady musím zaparkovat i tak, dělej tak. OK, takže já se s vámi loučím. Budu se nás těšit. To je hezké. To je hezké slyšet. OK, takže už se s vámi opravdu loučím. Doufám, že vám nevadí, že tento díl byl trošičku delší. Snad ne. Takže už se s vámi opravdu loučím. Adios.